Nacházím u sídliště. Tady je parkoviště. Ano. Tady jsou auta. A teď je krásně vidět. To se natočím. Natoč video. Podívejte se. Tady je pozor výjezd. A teď se dívejte, jak řidiči jsou neodpovědní. Tady normálně stojí proti a jim to nezajímá zkrátka. Takhle to tady chodí. Jo? Auto přesně naproti, jak je výjezd, tak tady stojí. No. A je to paráda. Ne? Takhle se má v dnešním době dělat. No. Tak to je ono. Tak se dívejte. Jak je to krásně tady u tohohle výjezdu. Kdyby chtěl ten pán z domova výjezd, tak ani nemůže. Protože tady stojí auto, ani nevíme, čí to je.